Co říkal Luky? Pudelka. To říkal? Jo. Opravdu. Tak Luky, řekni ještě něco. Káju, nevidíš? Nevidím, Káju. Tady seš okem. No, nechaj na to. Hele. Nej to. Ukaž něco, co děláš Lukymu. Uděj na něj mudli. Jak na něj děláš? Hele. Na jučítku. No. Uděj, jak na něj děláš mudli. Mudli. No. A Luky se jak se směje. Matkáše. Na jučítku. No jo. Nemá. Tahau, halasy.